Karlova Studánka. Vítejte v lázních Karlova Studánka. Naleznete je v malebném údolí říčky Bílá Opava pod nejvyšší horou Českého Slezska Pradědem. Zdejší čistý vzduch společně s horským klimatem jsou ideální pro léčbu dýchacího ústrojí. Místní léčivé prameny s vysokým obsahem oxidu uhličitého byly objeveny v 18. století během období rozšiřování hutní výroby na Bruntálsku. První lázeňské domy zde vznikly kolem roku 1782. K nim v 19. století přibyla celá řada dalších v klasicistním a empírovém stylu, které dnes tvoří jádro městského památkového centra. V Karlově Studánce se k léčebným účelům používají minerální prameny s vysokým podílem oxidu uhličitého, dále rašelina a jedinečné podhorské klima. Specializují se zde na léčbu dýchacího, pohybového a oběhového ústrojí, srdce a cév či onkologických onemocnění. K ubytování hostů slouží 6 lázeňských domů, z nich hlavním je Libuše, která disponuje inhalátoriem, balneoprovozem, možnostmi elektroléčby a rehabilitační tělocvičnou. Mezi největší místní zajímavosti se řadí dřevěná barokní kaple svatého Huberta, empírový kostel Panny Marie Uzdravení nemocných či ojedinělá venkovní geologická expozice kamenů. Milovníci historie mohou navštívit například zámek Jánský Vrch ze 13. století, později přebudovaný do renesanční podoby, kde je k vidění ojedinělá sbírka 1200 dýmek. Za prohlídku stojí rovněž zlatorudné mlýny, které jsou replikou středověkého hornického městečka. Sami si zde můžete zahrát na zlatokopa a pokusit se vyrýžovat nějaké to zlaté zrnko. Hezký čas v přírodě můžete strávit na naučné stezce Bílá Opava, jejíž trasa vede v údolí jedné z nejkrásnějších horských bystřen Jeseníků. Na cestě vás čekají četné vodopády, skalní útvary, ale i romantická zákoutí smrkového pralesa. Už víte, do jakých lázní pojedete letos na dovolenou? Co třeba za nejčistším ovzduším v České republice do Karlovy Studánky? Tento spot je spolufinancován Evropskou unií z integrovaného operačního programu.